já vás zdravím u dalšího videa. Po x letech jsem zjistil, nebo jak vám to mám říct, přišel na to, co vlastně chci točit. A rád bych točil o věcech, co se dějou momentálně ve světě, a rád bych se tomu věnoval trošku více. Plus něco málo z historie, protože historii velice miluji. A tak bych chtěl udělat takovou sérii videí, která by vás třeba mohla bavit. Trochu to nakousnu. Myslím si, že spousta lidí v dnešní době si žije v podstatě bezstarostný život a neví, co všechno se děje pod záštitou líbivých slov ve světě. Jedni hrozně nadávají na Rusko, protože napadlo Ukrajinu. Lidi zase nadávají na Ukrajinu, že Ukrajinci tady mají větší práva, než máme my. Dobře, takhle to nějak je. Lidi v dnešní době jsou zahlcený, v podstatě přehlcený informacema, které je v podstatě svým způsobem snaží všechny informace je snaží vyděsit a přimět je k tomu, aby v podstatě se z nich staly tupé ovečky. Dneska to vidíme v podstatě na každém rohu. Ať se jedná o zelenou politiku, ať se jedná o, dám příklad, těžbu toho uhlí třeba, jo? Ta zelená politika je prostě postavená na hlavu a lidi z toho v podstatě blázní. Nevědí, co bude, jestli se mají zbavit auta, jak moc udělat své domky nebo byty, nebo spíš radši domy, protože s těma se dá pracovat lépe. Jak to mají zateplit, jak to mají prostě udělat alternativní zdroje v rámci této ideologie. No a pak jsou a lidi v podstatě jim to věří, že prostě planeta skomírá a díky důsledku CO2 a metanu. O tom si pak ještě třeba promluvíme. Ale tohleto videjko bych udělal takový, jak to říct, seznamovací s tím, co chci točit. Už jsem zmiňoval ve videích, že neumím stříhat videa, neumím tam v podstatě dávat obrázky a podobné věci. Nikdo mě to nenaučil, já jsem se potom nepídil, protože to není primárně to, co v životě chci. A tak jsem zvolil takovou armalampu, kdy plamínek v podstatě plane v každém z nás. Je to plamínek života a je to i uklidňující. Myslím si, že by se vám to mohlo líbit. Zabrousil bych i trochu do mystiky, třeba co se mně stalo s entitama, jak jsme v podstatě, jak jsem se k tomu dostal, jak jsem na ně narazil a v podstatě příběhy s nima. Jo? Takže když vydržíte, anebo to rozešlete svým známým, tak třeba mi tím uděláte velkou radost. Jako nechtěl bych tenhle kanál, co se týče jako komerce, že někdo si řekne o příspěvek nebo něco prostě, že mu tím kupujete čas. Jo, takhle bych to v podstatě asi ani nechtěl. Jako bylo by to super, ale zas vám nebudu podávat informace, které si v podstatě nedokážete dohledat sami. Jo? V
podstatě je to tak, že k těm informacím, které mám já, se spousta lidí třeba ani nedostane, nikdo o tom neví, lidi tenhle svět prostě štve, ale jak z něho vybruslit? Dobře, dokud jsou plné krámy, dokud jsou plné krámy, dokud jsou energie, ať v podstatě drahé jakkoliv, tak topit se bude stejně, zimu byste asi v obydlí moc nechtěli. Jo, takže v podstatě bych se zaměřil na ty věci, které hýbou dnešním světem a dotýkají se každého z nás. Tak to by bylo pro úvod zatím vše. Já vám moc krát děkuji za zhlédnutí a mějte se.